Jizerskou 50 jsem měl poprvé v roce 79 a jel jsem i proto, že jsme týden na to jeli mistrovství republiky a mně se nějak špatně lyžovalo, prostě jsem se nemohl trefit do odrazu a podobně, tak jsem umluvil Jardu Honcu, trenéra, že chci jet jizerku. On tomu teda nefandil v tu chvíli, no ale přesto jsem jel a jelo se mě bezvadně, rozjel jsem se. A ten rok jsem potom vyhrál 15, 30 i 50 na mistrovství republiky, takže to byl bezvadný rok, takže na tu jizerku první rád vzpomínám, poněvadž mě jakoby rozzávodila dobře. Pět vítězství dobrý, ale myslím si, že si vážím víc těch třech po sobě, co byly, protože to už jsem nebyl, já to tak řeknu, profesionální nebo socialistický profesionální sportovec. A už jsem dělal 2 roky hajnýho, jsem se vrátil ke svému zaměstnání, takže jsem vlastně trénoval při práci a tak dále. A přesto se mě ještě podařilo teda 3x po sobě vyhrát. Jizerskou 50 mám rád, jel jsem ji celkem 26x. A když ji nejedu, tak se na ně rád samozřejmě podívám, jak na trati nebo podél trati, že stojím. A když jo, to nejde, tak zase koukám na televizi. No.